Vítejte u dnešního videa. Už dlouho jsme nevydali žádné video, které by navodilo tajemnou atmosféru. Proto jsme se rozhodli pro vás zpracovat dnešní díl o pěti nejstrašidelnějších hradech Evropy. Jeden z nich se dokonce nachází i na území České republiky. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo, Edinburghský hrad. Edinburghský hrad je symbolem hlavního města Skotska Edinburghu. Je to i nejznámější stavba tohoto druhu ve Skotsku a od roku 1707 jsou v něm uloženy a vystaveny skotské korunovační klenoty. Hlavně se ale na tomto hradu nachází slušný počet duchů. Mezi ně patří bezhlavý bubeník, který je prý už od roku 1650 viděn a slyšen, jak bubnuje v hradních komnatách. Dalším duchem je Lady Glamis. Tato skotská šlechtična byla v roce 1537 upálena za čarodějnictví, které měla používat proti králi Jakubovi V. Na tomto hradě proběhl v roce 2001 rozsáhlý paranormální průzkum, kterého se zúčastnilo až 240 dobrovolníků. Většina z nich potvrdila paranormální jevy a popsala nepříjemné zážitky. Dobrovolníci například cítili, jak na ně někdo sahá neviditelnou rukou, a někteří z nich potkali průsvitné postavy, což ale není jen to nejzáhadnější. Několik jedinců totiž narazilo na dosud neznámé strašidlo, kterým je středověký válečník oblečený v kůži. Čtvrté místo, zámek Draxholm. Jednoznačně nejstrašidelnějším místem celého Dánska je zámek Draxholm, který je starý více než 800 let. Po chodbách tohoto hradu putuje například duch hraběte Jamesa Hepburna Botwella. To byl třetí a také poslední manžel skotské královny Marie Stuartovny. Vlivní lidé ho však považovali za ukvapeného a nebezpečného mladíka a proto skončil ve věznici na tomto hradě, kde 14. dubna 1578 zemřel. Jeho ducha lze spatřit, jak projíždí na koni po nádvoří. Někdy je zde možné pouze zaslechnout samotný klapot koňských kopyt. Další na řadě je Bílá paní, která byla nejspíše dcerou zdejšího zámeckého pána. Ten ji nechal zaživa zazdít, protože se zamilovala do mladého stavitele, který shodou okolností pomáhal při stavbě zámku. Její kostra v bílých šatech byla nalezena při stavebních úpravách ve 20. století. Třetím duchem je komorná, také zvaná žena v šedém. Ta prý nepředstavuje žádné nebezpečí, protože jen tak bloudí chodbami a kontroluje zde všechno v pořádku. Třetí místo, hrad Mosam. Hrad Mosam se nachází nedaleko Salzburgu a je považován za nejstrašidelnější hrad v Rakousku. Již od jeho vzniku byly na hradě souzeny a popraveny desítky až stovky lidí obviněných z čarodějnictví. Je tam tedy údajně vídáno spoustu duchů žen, které po nocích křičí a pláčou. Pověsti nám dokonce zachovaly i jméno vězenského dozorce Antona, který byl natolik krutý, že dodnes bloudí hradními chodbami a straší návštěvníky. Nejsilnější přítomnost nadpřirozených sil není tedy cítit nikde jinde, než v samotné mučící místnosti. Duchové ale nejsou to jediné, co straší na Mosamu. V letech 1715 až 1717 byly v okolí nacházeny mrtvé a zmrzačené krávy. Rychlostí blesku se tedy rozšířily zprávy o tom, že se v oblasti nachází vlkodlak. Nakonec byli místo něj dopadeni dva žebráci, kteří se prý za vlkodlaka vydávali. Někteří obyvatelé okolí však na tento podvod nevěří a myslí si, že se v krajině stále ukrývá nějaká nebezpečná bytost. Druhé místo, hrad Leb. Podle obyvatelů Irska je tento hrad ze 13. století a legenda praví, že byl postaven na místě, kde dříve druidové prováděli své rituály. Smrtí Mulrúnyho ou Karola v roce 1532 vypukl v rodině boj o vůdcovství. Ten spolu vedli dva bratři, válečník a kněz. Zrovna když kněz sloužil mši pro část své rodiny, tak vtrhl do kaple jeho bratr a probodl ho mečem. Ten přepadl přes oltář a zemřel před očima své rodiny. Jeho krev se prý dodnes občas objevuje na stěnách kaple. V této kapli byla také nalezena malá místnost s klesající podlahou, což mělo být vězení.
Někteří vězni propadli podlahou a nabodli se na bodce. Ti, kteří takto nezemřeli, to měli horší. Umírali totiž pomalu hlady a nejhorší na tom bylo to, že k nim proudila vůně jídla. Kolem roku 1900 dělníci vyklízející vězení objevili hromadu lidských těl. Z vězení byly celkem vyzvednuty 3 plné koše lidských ostatků. Jeden z dělníků dokonce našel kapesní hodinky z roku 1840. Neví se ale jistě, jestli bylo v té době vězení ještě funkční. První místo, hrad Houska. Tento hrad najdete v chráněné krajinné oblasti Kokořínsko. Hrad Houska proslul zejména legendou kolem svého vzniku. Ve skále, na které byl postaven, byla údajně brána do pekel, kterou přicházely do našeho světa zlé síly. Aby jim byl tento přístup znemožněn, byl zde postaven hrad a na místě pekelné průrvy hradní kaple. Dodnes tu mají lidé divné pocity a na přítomnost negativní energie velmi často reagují i zvířata, například psi. Na Housce se prý také prolínají časové roviny, což popsal mimo jiné i Karel Hynek Mácha. Na Housce prováděli okultní experimenty i nacisté za druhé světové války. Během rekonstrukce tu bylo nalezeno několik koster nacistických důstojníků a jejich ostatky vykazovaly známky toho, že byli popraveni. Za zpracování scénáře pro dnešní video děkujeme Vocnovi. Odkaz na jeho kanál naleznete v popisku videa. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.